Ja, wir, nicht Otto Männer. Ja, čepel líčil mědi. Ty se padá rukoječ. Nyní už se skutí zpět. Zvon. Zvon vylil v půlnoc do psy. Ticho zatrnulo. Do kamen přiložila těla malých vran. Hořící pírka rostla komínem. Červen měl protrženou duši. Můj muž je o 2 metry blíž nebi. Čas se třístěm světla zmakují svůj ocas. Pád a podzim zasažen padá do polí, vlaštovky zdrápí mění na listí. Mrazíky váže do snopů, je dávno po sklizni. Jsme v sítkách, čekáme na prvním letí. Popření, vidět léto zemřít, postrácet těla do slaměných rakví. Neexistoval jsem a nebe krvácí s otevřených rám. Čekání. Odlehli ze střech stěhoví ptáci, při podzim rostl do opěních skel. A cesta pryč tak daleká, člověk se pak sám sobě vrací. Dál kolem zdrají jabloka a pohled dlouhou zdřeměně. Šinekev polí, plčí máky, pak vrchlo léto podál cest. Je tvé mi výš mezi mraky, za nimi rozkvést naposled. Čas uspávání z pětků let. Vrba, co s ránem šeptala si, méně si mrazem láme vlasy, a křehne ticho do všech stran a všechny cesty na kořán, když podal kroků pokázem. Poslední listín rozdál, co se to stalo s podzimem. Jdu zahrát spát, blížila se mě na matka po špičkách. Smíme se vrátit 100krát v čase a zapomínat 1000krát. Blondětý tulipány. Jsou lásky, po kterých nezbyde než pár vlasů na polštáři, pár fotek a vyprávění. Jsou lásky, co nejsou než ústupek. Z jedné strany kousek zpátky zapřený ideály. Jsou lásky, ze kterých se vyhoní a vzpomínky, ze kterých se vychlastá. Naučil jsem se, že láska je vždycky za peníze. I kelitky plný reklam na cestě z obchodu domů, fronty, před stánkama se zmrzlinou, plastový mečet z pouti, usmívavý děti, 2 lidi, co sedí naproti sobě u stolu s čistým ubrusem. Naučil jsem se, že láska je vždycky za peníze. Kola na střechách aut v létě, křičení racků a večerní procházky po pláži, cestování, trávení času někde daleko, aspoň na 10 dní v roce, emoce, vymačkaný ze smrti, žít líp než ty, co žili, a nechat po sobě víc než dluhy, aby někdo na jaře upravil hrob a na narozeniny úmrtiny a dušičky zapálil svíčku. Není to tak složitý,
říkal jsem si, není to tak složitý, a pak jsem potkal jí, že jsou asi maličký culíky jako dva blondětý tulipány z hlavy, věřila, že musí být něco jako smysl života a štěstí, věřila na něco mezi nebem a zemí, že láska je víc než slovo z filmu a knížek, že láska je víc než slovo na oblubování mladých holek, a tak jsme se jakože hádali, vyráželi na dlouhý procházky, poznávali kytky a ptáky, pokřiku, dost zpěvný, říkal jsem, dost zpěvný, říkal jsem, a ona se smála, že ne, naučila mě chodit po obrubníkách a nebát se pavouků tolik, a já jí drhal pampelišky, kopretiny, šípkový růže a všechno, co to jenom kvetlo. Zlobila se, že ať to nedělám, ale já doufala a věřil, že jí to těší. Snažil jsem se být lepší, mladší a naivnější, ale už nejsem hodnej kluk. Jsem ten, co ožere z dortu marcipánový kytky. Když se nikdo nedívá. Jsou slova jak dlažební kostky. Jseš povrchní, jseš povrchní, jseš povrchní. Slova, co rozdrolej čtvrdrok na maličký kousky a představy o tom, co a jak a proč dál někam schovaj. Jednou bych se rád vypsal z toho, jak jsme naposled seděli u vody a ona mi vrátila náramek, co jsem jí dal, jaký to bylo, když řekla, že já si ho nezasloužím, a oba jsme viděli, jak moc je to fráze, stejně jako co řekla pak, že budeme přátelé a nezlob se, nezlob se. Komáři mi žrali ruce, chtělo se mi křičet, ale řekl jsem, že dobře. A nebrečel, protože už jsem velký kluk a vím, že lidi se potkávají a rozcházejí, a není to jen o tom, jak na sebe pasují srdce, emoce vymačkaný ze smrti, emoce vymačkaný ze vzpomínek na lidi, který jsme znali a už nikdy neuvidíme, jít dál a neotáčet se. Naučil jsem se, že ve sračkách se neutopí, ale topit si dá třeba pořád, plus, že to není hrdinství. Jsou noci, kdy ani poblitý pyžamo není dost důvod k otevření očí, a pak večery, kdy bych sežral hovno za jedno obejmutí. Za to moc se k někomu přitulit a nemuset druhý den do práce. Jsou noci, že vůbec nejde spát. To si pak občas prohlížím fotky z té doby, jsem sentimentální a říkám si, že co bylo špatně, a jako bych jí zase vplítal prsty do vlasů, snažil se o něco jako copy a myslím na to, jaký by to asi bylo, dokázat se pořád dokola vnímat smrtí a zamilovávat se stejně bláznivě pokaždý jako poprvý, a proč to nejde.